Tak už může mít? Já nevím, oni nám řeknou. Jo, takhle. Honzo, prosím tě, Ano. potřebuji jen samotný uvedení pana doktora. Jenom třetího hosta, jenom ty sám samotný bez stoje, prosím tě. Já sám bez stoje, jo? Asi bez ručníku. Ručník byl asi tady, ne? To nebude vidět, jenom si stoupnout koronový lístky. Ano. No to tady zachrápe nějaký kameraman, já bych to pak dodělal. Co jsi říkal? Že to byl zvukař. Že to byl zvukař, jo. Tak ještě jedno. Já můžu dávno. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Těžký pokondr. Pánové, vám asi nebude vadit, kdybych si odložil Ne, vůbec, my jsme taky zvažovali, jestli půjdeme, Neobvyklý teplo. jestli půjdeme jako, Jste přišli ještě vy, tak to tady zadecháte. no jistě. Já bych chtěl říct, že Těžký pokondr, ale znamená Roman Ondráček, Androš Pokorný. Ano, tam mám sport. Už ne. Už ne, já si ho takhle můžu držet, dobrý. Jo. Tady se skoro nedá bejt. Tady se skoro nedá bejt. Žínku, přineseš mi magnet? Hele, dejte mě sem větrák, ještě asi. Vy mě to dáváte jako do půl těla teď? Já bych tam nechtěl sát. Šišmarja. Se sám sebe nedotkne. Pardon. No, do poklopce a je to. Ale ještě ten větrák mě sem dejte. Ještě tadyhle tu košili, Honzo. Padám jako rozbitej méďa. Ježišmarja. Začal to být příjemný, no. Já mám taky rozbitý port. Já si počkám na ten větrák ještě. Oni ho nemají asi. Jo. Tady je takových 40. Nemůžeme, nemám větrák ještě. No za chvíli tady budu do půl těla. A on tady není nikde, jo? No je tady teplo, pánové. Je to fajn. Jako, Vy jste takový ještě teďko rozdováděný ze zadu, tam je líp, ale No. tady zihnete, to uvidíte. A když tak možná budete mluvit sami, já se budu jenom oddělat. No, jasně. Já vůbec nebudu mít čas na to se na něco ptát. Aha. Hledá se větrák. Zajďte do Teska. My vás tady slyšíme. Jo, mám tady zprávy, no. Já nevěděl, že mluvíš se mnou. No, mám tady zprávy. A počkej, jakože jsem skončil zprávy, jo. No ale tak to tady nemůžu mít tohle. No to tady bylo, ale bylo to plný. A bude drnkačka ještě. Drnkačku si můžu udělat, ne?
No tak si užiju, jo. No možná kvůli, on to zkazil, ne, proto to děláme znova. No. Takže, tak to je pro dnešek všechno. No, pozdě. Dámy a pánové... Já jsem se na tom vyčerpal. Tak ještě jednou. Tak to je pro dnešek všechno. Pan ministr má přijít ještě jednou, jo? Oni vás nestihli asi nasnímat. Jste přišel tak nečekaným vchodem, že jako to ne... Jo, jim praskla lampa, aha. Já jsem si říkal, že na něj takový pošmournu, ale já to bral, že to je ta spravedlnost. Jako. Že děláme atmosféru. No počkej, já to tady musím dát, jak to tady bylo, když přicházel pan ministr. To já byl o něco mladší. To ne. Takhle ne. Mladé a chrápe, hele. Tak ještě jednou. To ne. Tak jinak. Co dělá? Dámy a pánové, naším hostem je ministr spravedlnosti Slovenské republiky, pan Daniel Lipšic. Dobrý večer. Dobrý večer. Mám pocit, že už jsme se viděli. Zatiaľ to je druhýkrát. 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 Potom príde trikrát a dosť. Tak, to by bylo všechno. Jakž tak. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je ctěná dáma českého herectví, paní Jiřina Bohdalová. Tak paní Jiřinka přijde ještě jednou. Tak ještě jednou. Jméno nechám stejný, jo? Tak Vojto, odkud? Můžem, od tohle, ne? Tak to by bylo pro dnešek všechno. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je ctěná dáma českého herectví, paní Jiřina Bohdalová. Dobrý večer. Dobrý večer. Večer, Jiřinka. Se chtěl říct, aby se tady dávala pozor, aby se to krásně přeskočilo. Už někdo upadl? Tady jednou jedna paní málem nám Upadla. Jo. Ale tak jsem si říkal, a než jsem vám to stihl říct, tak jako gazela jste doskočila. Ano.